Posledním družstvem, které zasáhlo do mistrovských soutěží basketbalu v Lovosicích v letošním ročníku, byly starší žákyně. Díky zoufale malému počtu družstev v severočeské oblasti se dospělo k tomu, že hrají společnou soutěž mladší žákyně, starší žákyně a mladší dorostenky. Soutěž starších dorostenek v oblasti vůbec není. Proto budou k vidění i zápasy, které ve své podstatě nemají význam ani pro jedno družstvo. Dva takové zápasy vidělo o minulém víkendu i lovosické obecenstvo, které se přišlo podívat na souboj starších žákyň Lovosic a mladších dorostenek Loun. Obě utkání se hrály v plné režii čtyř hráček z Lovosic, Pišlové, Pazourové, Filipové a Marešové, které natřílely kromě 10 bodů všechny body Lovosic. Průběh čtvrtin byl v podstatě stejný, hosté z Lounce nezmohli vůbec na nic. Je škoda, že výše uvedené hráčky nemají větší ambice něco v basketbale dokázat, nebo si sice vytvářejí své střelecké rekordy, ale protože chyběla ze strany soupeře basketbalová kvalita, jsou to v důsledku jen údaje do statistiky. Lovosice porazily Louny 128-38 a 138-26.